Já vás všechny moc vítám u nové praxe a tato lekce bude přibližně 15 minut dlouhá a jde o takové večerní zpomalení, naladění se na klidnou rutinu, budeme se držet více u země, pomalu se protahovat a sklidníme trochu náš nervový systém. Tak jdeme rovnou na to. Začneme v pozici dítěte, takže si posaďte se na vaše paty, dejte kolena do stran na šířku podložky a protáhněte se na začátek podložky. Pomalinku postupně uvolňujte celé své tělo. Uvolněte čelo do podložky. Natahujte prsty na rukou co nejvíce do dály a zároveň s výdechem uvolňujte ramena směrem dolů od uší. Postupně budeme náš dech prohlubovat a prodlužovat. Aby ten dech nás mohl hezky, vědomě provázet po celou dobu téhle praxe. Protože hluboký a vědomý dech přispívá tomu sklidnění našeho nervového systému. Možná si tady teď pomalu uvědomujete i vaše kyčle, jak se postupně uvolňují, že posílíte sedací kosti dolů. Ještě pár hlubokých nádechů a výdechů v této pozici. Stejně dlouhý nádech a stejně dlouhý výdech. Dalším nádechem odlepíme čelo od podložky a přejdeme na dlaně a kolena. Uložte si dlaně pod vaše ramena, kolena pod vaše boky. Páteř je v neutrální pozici a s dalším nádechem budeme posílat bříško dolů, otevírat hrudník a pohled ke stropu. Děláme takové zvlnění páteře. S výdechem posíláme tu páteř do obrácené pozice, takže ji vyhrbíme, uděláme prostor mezi našimi lopatkami a úplně uvolníme ty krční obratle. Můžete tady i zahýbat hlavou trochu ze strany na stranu. A s nádechem zase posíláme bříško dolů, pohled ke stropu, zatlačíme proti těm dlaním. S výdechem vyhrbíme záda, pojďme v rytmu dechu. Zkuste ty pohyby i maličko přehánět. Zkuste opravdu tu páteř co nejvíce protáhnout, jako kdybyste dělali vlny tou páteří. Můžete klidně se zahýbat i ze strany na stranu, k jednomu boku, k druhému boku. Ale nezapomínejte pořád dýchat. Ještě párkrát. S nádechem se otevíráme a s výdechem se zase zabalujeme. Nádech a výdech. S dalším nádechem přejdeme do neutrální pozice zad. Vydechneme tady a s dalším nádechem posíláme pravou ruku ke stropu, pohled za ním. S výdechem podvlečeme tu ruku pod naše levé rameno a ukládáme se na pravé rameno a pravou tvář. S dalším nádechem jde levá ruka ke stropu a s výdechem ji uložíme na naše bedra. 5 dechů tady. Hluboký nádech. Výdech 1. Nádech. Výdech 2. Posílejte ten dech do vašeho břicha i hrudníku. Vyplňte celé tělo tím dechem. Ještě nádech. Výdech 4. Naposledy nádech. A s 5. výdechem posíláme levou ruku vedle našeho obličeje. A s dalším nádechem se zase zvedáme nahoru, vysvobodíme ruku, posíláme ji ke stropu a pravá ruka vedle levé.
A s dalším nádechem to samé na druhou stranu. Levá ruka jde ke stropu, pohled za ní. S výdechem podvlačeme levé rameno pod pravým, ukládáme se na něj a na levou tvář. S dalším nádechem pravá ruka ke stropu a s výdechem ukládáme dlaň na naše bedra. 5 dechů tady. Výdech 1. Nádech. Výdech 2. Zkuste poslat ten nádech do té vaší dlaně, co je na spodních zádech. Zkuste vyplnit celou tu páteř dechem, jako kdyby projela vlna tou páteří. Výdech 4. Naposledy nádech. A výdech 5. Potom uložíme pravou dlaň vedle obličeje a odtlačíme se od ní s dalším nádechem. Levá ruka ke stropu, s výdechem levá ruka vedle pravé. Poté uložíme naše dlaně na začátek podložky. Hezky na každou stranu jednu ruku. Nadechneme se tady a s výdechem posíláme sedací kosti dozadu a jdeme na náš hrudník, ukládáme lítka, ukládáme ruce a uložíme čelo do podložky. Pozice Anahata Asany. Tahle pozice nás zase trošku otevře naše ramena, ale zároveň protáhne i tu páteř a sedací kosti. Zhluboka tady dýcháme, nadechujeme se do hrudníku a do ramen. Vědomé nádechy a výdechy. Ještě jeden nádech. A výdech tady. S dalším nádechem odlepíme čelo od podložky. A uložíme si dlaně zpátky. Kousek víc. Kousek blíž k nám. Podsedíme si špičky prstů na našich chodidlech. Dosedneme na naše paty a přejdeme do našeho prvního psa hlavou dolů. Opravdu si zatlačíme proti těm dlaním, posíláme sedací kosti vysoko a natahujeme jednu nohu, druhou nohu. Pomalinku se tady protáhneme. Stejně dlouhé nádechy a výdechy. Tak potom se v pozici zastavíme, klidně s pokrčenými koleny. Ale tlačíme celou plochu dlaní do podložky. Otevírejte ramena a paty posílejte k zemi. Ale není nutné, aby ty paty se té podložky dotkly. Výdech 1, nádech. Výdech 2, prsty na rukou máme doširoka. Tlačíme jak malíčkem, tak i palcem do podložky stejnoměrně. Výdech 4 a výdech 5. S dalším nádechem půjde pravá noha nahoru ke stropu. Nádech tady a s výdechem posíláme pravé chodidlo mezi naše dlaně. Uložíme koleno a národ do podložky. Výdech tady a s nádechem se zvedáme do nízkého výpadu. Nádech a s výdechem boky jdou kousek níž. Hluboký nádech a výdech. Pohled ke stropu. Ještě 2 dechy. Nádech. Výdech 1. Uvolněná ramena od uší. Výdech 2. S dalším nádechem spojíme dlaně před hrudníkem a s výdechem založíme levý loket za pravé koleno. Jdeme do takové jemné rotace, takže si zatlačte teď proti spojeným dlaním, otevírejte hrudník na pravou stranu, pohled je za pravým ramenem. Výdech 1, nádech, výdech 2, nádech tady a výdech 3. Potom s nádechem uložíme dlaně na začátek podložky a tu pravou nohu protáhneme před sebou. Natahujeme to koleno a flexujeme
pravé chodidlo. Takže patu posílejte trochu víc dopředu a prsty na rukou posílejte, na nohou posílejte směrem k sobě. S nádechem zkuste srovnat páteř, vytáhnout se dopředu a s výdechem jenom uložte dlaně, co to půjde, a uvolňujte hlavu směrem dolů. Trošku protáhneme ten pravý hamstring. Hluboký nádech, výdech 1, nádech, výdech 2, ještě nádech a výdech 3. S dalším nádechem přejdeme zase zpátky na pravé chodidlo a tentokrát máme levou dlaň na levé straně podložky a pravou dáme z vnitřní strany pravého chodidla. Pravé chodidlo dáme na samý kraj podložky a přejdeme klidně na hřbet té pravé nohy. Posíláme pravé koleno trochu více do strany, zatlačíme dlaní proti tomu koleni a ještě se maličko otvíráme. Levý bok posílejte k zemi. Hluboký nádech a hluboký výdech. Ještě 2 dechy. Výdech 2. Nádech a výdech 3. S dalším nádechem uložíme zpátky dlaně do podložky, podsadíme si špičku na levé noze a pravou nohu posíláme dozadu a přejdeme rovnou do psa hlavou dolů. S dalším nádechem zvedáme levou nohu od podložky směrem ke stropu. S výdechem jde levé chodidlo mezi naše dlaně. Uložíme koleno, nárt do podložky a přejdeme do nízkého výpadu. Takže spažíme, otevíráme hrudník, s výdechem jdou boky níž. Hluboký nádech, výdech 1, nádech, výdech 2, ještě nádech a výdech 3. S dalším nádechem dlaně spojené před hrudníkem a s výdechem levý loket zakládáme, teda pravý loket zakládáme za levé koleno. Spojíme dlaně a odtlačíme je proti sobě, otevíráme hrudník na levou stranu, pohled za levým ramenem. 3 dechy tady. Hluboký nádech do té rotace. A s výdechem se otevíráme třeba trošičku víc do strany. Nádech. Výdech 2. Ještě jeden nádech. A výdech 3. S dalším nádechem přejdeme dlaněmi zpátky do podložky, ale tentokrát dáme obě dlaně z vnitřní strany toho levého chodidla. Levým chodidlem si přeťapkáme až na kraj podložky a přejdeme na hřbet toho levého chodidla. Tak, chytneme se, levou dlaní se dotkneme vnitřní strany toho kolene a trošku zatlačíme proti němu, pravý bok posíláme níž. Otevírejte hrudník, hluboký nádech a výdech. Ještě 2 dechy. Naposledy nádech. A hluboký výdech. S nádechem uložíme dlaně do podložky. Podsadíme špičku u pravé nohy a přejdeme do psa hlavou dolů. Hluboký nádech. A hluboký výdech. Ještě nádech. A s výdechem vydechněme všechno, co už nepotřebujeme. Tak, s dalším nádechem pohled k našim dlaním a přejdeme pomalu krok po kroku chodidly k našim dlaním. Chodidla přeťapkejte na kraj podložky a paty směřujte k sobě, špičky od sebe. S výdechem dosedáme do pozice malásany. Spojte dlaně před hrudníkem, tlačte proti dlaním, lokty tlačíme proti kolenům, kolena proti loktům. Srovnejte vaší páteř, bradu jemně přimáčkněte nebo posílejte k vašemu hrudníku. Výdech 1. Nádech. Výdech 2. Hluboký nádech. Výdech 3. Nádech. Výdech 4.
Ještě jeden nádech. A výdech 5. Uložte si dlaně za sebe a dosedněte do podložky. Natáhněte nohy před sebou a potom uložte chodidla tam, kde byla naše kolena. Dejte si nohy úplně k sobě. S nádechem levá ruka objímá vaše lítka, pravá ruka za záda. S nádechem vytahujte páteř nahoru, s výdechem ještě rotace, jenom jemná rotace do strany. Pohled za pravým ramenem. Nádech a výdech. Ještě 2 dechy tady. S nádechem se vytahujeme nahoru, s výdechem jdeme do hlubší rotace. A poslední výdech tady. S nádechem přijdeme hrudníkem na střed, s výdechem vyměníme ruce, levá ruka za záda, s nádechem se vytahujeme výš, s výdechem rotujeme na levou stranu. Zkuste zase posílat ten dech po celé délce páteře. Volněte napětí v obličeji, sevření v ústech. Stejně dlouhý nádech a stejně dlouhý výdech. S dalším nádechem přejdeme hrudníkem na střed a jenom otevřeme naše kolena do stran, spojíme naše chodidla a uděláme si možná, trošičku si poposedneme dozadu, bychom před sebou měli takový tvar diamantu z našich nohou. S nádechem vytahujeme páteř vzhůru a s výdechem se dotkneme, chytíme za naše nárty a lokty posíláme do stran, krčíme je a jdeme do předklonu, jenom do takového mírného předklonu. Můžeme mít kulatá záda, uvolněná hlava, uvolněný krk. Pozice Tadasany. Hluboký nádech a výdech. V těch předklonech mám pocit, že vždycky nacházíme tu pokoru. Se klaníme sami sobě, zavíráme se trochu dovnitř a možná i trochu reflektujeme. Třeba i nad tím uplynulým dnem, týdnem. Ještě jeden nádech a výdech. S dalším nádechem půjdeme zpátky nahoru do sedu. A potom protáhneme ruce před sebou a půjdeme pomalinku, obratel po obratli, do lehu na podložce. Potom přimáčkneme naše kolena k hrudníku, pořádně se obejmeme, zabalíme se do takového klubíčka a pohubeme se ze strany na stranu. Trošku ty spodní záda promasírujeme. A chytneme našimi dlaněmi naše chodidla z vnější strany. Posíláme chodidla nahoru, flexujeme je a kolena posíláme směrem dolů. Pozice šťastného dítěte. Ještě skvělá pozice na, nejenom na naše esíčka, ale vlastně i na otevírání těch kyčlí. A já mám pocit, že tahle pozice je hodně uzemňující, hodně sklidňující. Takže na večerní zpomalení mi přijde úplně ideální. Nezapomínejte tady pořád na stejně dlouhé nádechy a výdechy, protože ten dech s tím tělem něco dělá přece jenom trochu nás víc, uvolňuje v těch pozicích, možná nás pouští trošku dál. Takže je důležité, aby se ten dech nikde nezadrhával, ale volně proudil celým tím tělem. Naposledy nádech tady. A výdech tady. Potom už uvolníme naše nohy a přejdeme do pozice šavásány, do závěrečné pozice. Takže si uložíme naše chodidla na šířku naší podložky, aby se nohy nedotýkaly. Stejně tak dlaně uložíme hezky do stran.
A už se tady úplně uvolníme. Šavasána je prostor, kdy to všechno necháme být. Oči jsou zavřené. Ten dech už nějak neřídíme a necháme ho volně plynout. Až se začnete pomalinku vracet zpátky do svého těla, tak nejdříve si jenom uvědomte váš dech, potom vaše tělo. Zahýbejte si prstama na rukou, prstama na nohou. Začněte se zatím pomalinku protahovat. Až potom se můžeme otočit na bok. Další nádech nás pošle zpátky nahoru do sedu, odtlačíme se. A sedneme si do skříženého sedu nebo do sedu na patách. Oči si ještě necháme zavřené. A jenom spojíme dlaně před hrudníkem. A čelo pošleme k těm spojeným palcům. Abychom vyjádřili ještě tu pokoru, ten vděk za to, že jsme si dopřáli tuhle krátkou sklidňující praxi. A já vám všem moc děkuju a budu se těšit zase příště. Namaste.